Borderlands 3 je další titul, který jsme vyzkoušeli na E3 tady v LA. Je to novinka od studia Gearbox, netrpělivě očekávaná a my si ji teďka rozebereme. Na třetí díl fanoušci Borderlands čekali strašně dlouho. To oznámení jsme se dočkali relativně nedávno a už tady v červnu na E3 jsme si mohli tu hru konečně vyzkoušet. Každý jsme hráli při jiné příležitosti, takže o to zajímavější možná bude teďka ty dojmy porovnat. Zdeňku, s jakou postavou si hrál? Já jsem s postavou Mouse, je to děvče, které se umí v tom módu té svojí speciální zbraně doslova přetransformovat do nějakého mecha a využívat jeho schopnosti. To znamená osadit toho mecha různýma zbraněma, nebo nejenom zbraněma, ale určitě i nějakou železnou pěstí, kterou může bojovat na blízko. A vlastně stává se z ní docela ultimativní nástroj pro takový ty momenty, kdy je kolem tebe strašně moc nepřátel a ty to potřebuješ strašně rychle vyčistit, tak aby si nezemřel. A samozřejmě s tím přichází spoustu dalších bonusů a možností, jak toho mecha využívat. Moje postava využívala takový nějaký ten slam, že vyskočí a pěstí narazí do země a okolo se vytvoří taková ta rázová vlna, takže když je člověk v úzkých, tak na poslední chvíli máš šanci se osvobodit. Co na tebe udělalo největší dojem? Největší dojem asi na mě udělal ten gameplay obecně. Prostě to, že vlastně všechno vypadá tak, jak by asi mělo vypadat ve smyslu toho, jak se Borderlands hráli předtím. Je tam posunutá ta grafika trochu dál, ale byl jsem vlastně potěšený tím, že nepřátelé jsou takový jako OK, nemoc silný nebo odolný, zároveň taky kladou určitou výzvu a celkově to hezky hrálo do sebe, zvuky, efekty. Ta hra vlastně hrozně hezky vypadá, byť má docela jednoduchou grafiku v tom ohledu, že samozřejmě neoperuje s žádnýma realistickýma texturama, je cel-shadeová, ale celkově bych řekl, opravdu se podařilo ten svět vrátit zase tam, kde byl a myslím, že tohle musí fanoušky hrozně těšit. Pro Borderlands by mělo být typický to ovládání zbraní, to, jak máš pocit z té střelby, jak se ti to hraje. Já musím říct, že tuhle tu část jsem si velmi užil. Je to pořád stejně uspokojivý, jakkoliv je to banální, nasypat do těch protivníků ty střely nebo jakýkoliv jiný projektily a pozorovat, jak se z nich sypou ty čísla a ty tvý útoky mají nějaký patřičný efekt. Možná mě překvapilo, nechci říct nutně zklamalo, že mi ale přišlo, že třeba Rage 2, jakkoliv jsme ten titul strašně moc kritizovali, zašel v tom gunplayi, v tom ovládání té zbraně a v tom pocitu z té střelby ještě mnohem dál, nebo pro mě aspoň, i když si uvědomu, jak jako individuální pocit to je. A v čem to spočívalo, nebo kdybyste to teda porovnal? Možná nesnad, že by se mi ta hra špatně ovládala, ne, že by se mě ty zbraně nebavily, nebo že by se mi špatně ovládali. V tomhle tom všem to bylo úplně v pořádku, ale z těch výstřelů jsem měl v Rage 2 pocit, jako, že skutečně ubližuju těm nepřátelům, i když to zní hrozně hloupě. Jo? V Rage 2 jsem měl skutečně pocit, jako, že krmím ty svý protivníky tím olovem nebo nějakou jinou municí. A tady jsem měl možná chvílema pocit, že některý ty nepřátelé se mění v takový jako houby na náboje a ta průraznost toho mýho útoku nebyla třeba taková, jakou jsem očekával, ale to samozřejmě může souviset i s tím, jaký budeš mít gír, jakou výbavu si pozbíráš, s tím, že ty sám si pak v té hře určitě si vybereš takovou sestavu zbraní, které tobě osobně jsou sympatický, zatímco tady jsem pracoval s nějakým vybavením, který mi bylo daný a ocitl jsem se někde ve hře, že jo, pochopitelně to nebyl samotný začátek. My jsme hráli stejný úsek s Jirkou, byla to taková procházka opuštěnou, i když možná ne tak opuštěnou rádiovou stanicí, tuším, že to bylo. Na konci byl i boss, který měl štít, metal kolem sebe takový jako hudební projektily, nebo jak bych to řekl, prostě posílal proti vám nějaký takový vlny a ještě jste byli v aréně, kde vybuchovali reproduktory cyklicky, vždycky nějaký čas vám to dalo, abyste se podívali, který zrovna vybuchne a mohli jste se od něj trochu vzdálit, jinak by vám to ubralo docela dost zdraví. Co říkáš na ten boss fight? Bavil tě? Ten se mi líbil hodně. Já jako vlastně u těch tradičních first person stříleček mám rád, když ty boss fighty jsou ve hře zastoupený. Nemusí být jako super náročný, ale mám rád, když jsou četný, když prostě na místo třeba 2-3 v rámci celé hry potkám jich 10-15. A tohle mi přišlo, že takovejhle nějaký mid boss, nebo aspoň tak jsem si to představoval. A ten souboj mi přišel jako nesmírně uspokojivý, dostatečná výzva v tom byla. Líbilo se mi, jak je ten protivník stylizovaný, líbil se mi ten jeho štít, který připomínal nějaký, ne snad přímo soundbar, ale právě nějaký display z nějakého jako zvukového zařízení.
a míhaly se tam prostě nějaký jako údaje nahoru dolů. Přišlo mi to jako vlastně docela vtipný, i když samozřejmě ta akce je hodně chaotická, frenetická, nemáš čas se soustředit na některé ty nejmenší detaily, tak ta bitva mi přišla adekvátně jako vyvážená, ta arena mě bavila a vlastně ten souboj byl i docela kreativní s ohledem na to, co jsi říkal, že tam byly různý ty zesilovače, reproduktory, který ti neumožňovali dělat to, co by si normálně za takové okolnosti v takovémhle malém uzavřeném prostoru asi dělal, to znamená, držel se úzdí, tancoval okolo toho protivníka. Tady to mělo jako ten malej háček, že když se mu snažil příliš vzdálit, tak on proti tobě mohl právě využít nějaký ty zvukový systémy a tím tě vlastně přimět k tomu, aby se zase mu posunul někam blíž. Borderlands celá série je o zbraních. Ty už tady teda zmiňoval nějaký set, který jsi tam měl daný. Jaký jsi používal zbraně? Já jsem měl samopal, ale pak samozřejmě ty zbraně tam padaly z těch nepřátel, protože se dají najít, takže jsem měl brokovnici, chvíli jsem střílel z pistolí, pak jsem měl snad i nějaký jako raketomet nebo něco takového, granátomet taky, jsem měl, jasně. spoustu takových věcí. Co jsi vyzkoušel, co tě bavilo? Hele, byl to takový standardní mix, mám pocit, že většinu z toho, co ty si jmenoval, jsem i já mohl si osahat, ale na druhé straně neměl jsem možnost použít žádnou zbraň, anebo jsem si toho nevšiml, nebo jsem ji nesebral, která by byla nějakým smyslu kreativní nebo neobyčejná, nebo byla by to taková jo, to ta veselá zbraň, jaký známe právě. Na nožičkách nebo něco takového. Právě z některých her Gearboxu nebo z Borderlands, nebo například od studia Insomniac. Jo, to mi možná jediný trochu chybilo, nějaká crazy zbraň, ale to neznamená, že není v té hře, takže ta zbraňová sestava mi přišla taková standardní, ale to neznamená, že bych si jako musel stěžovat na ten repertoár. My jsme oba s Jirkou strávili se hrou, já nevím, 15-20 minut možná, je to trval ten průchod, takže samozřejmě nelze tyhle ty dojmy, naše bezprostřední dojmy, suplovat za nějaký ucelený preview, natož nějaký hodnocení nebo něco takového. Já jsem si z toho odnesl dobrý pocit a to podotýkám i jako hráč, který sice jsem hrál ten první díl, hrál jsem i tu dvojku tak trochu, ale vlastně mě to nikdy extra jako nebavilo, tak musím prostě říct, že ten gunplay, jak už jsme tady říkali, a i ten design té úrovně a to, co jsme prostě hráli, fungovalo, bylo to přitažlivý a určitě by mi jako nevadilo to hrát, čili v tomhle ohledu si myslím, že to fakt má celkem šanci na úspěch. Jo, souhlasím. A jestli mě se na té hře něco líbilo, tak taková ta ochota nechat toho hráče vstoupit do toho příběhu a v podstatě instantně si ho užívat. Jo? To je pro některé ty demo tady na E3 samozřejmě symptomatický, že jsou vytržený někde z té hry a ne vždycky je úplně jasný, jako co máš dělat, kde seš a tak dále. A bývá ten nástup takovej pozvolnější, ale na Borderlands je vidět, že to bude hra, která tím spíš, když ji začneš hrát doma, tak tě jako okamžitě pohltí a velice rychle se vlastně budeš cítit, jako, že jsi v tom dobrý, že si tě to dobře ovládá a že to umíš hrát a že prostě umíš využívat všech těch možností, které ti ta hra dává k dispozici.